So my leg, I broke my leg and I need to heal my spine. A dávali mi injekce do páteře a od té doby mě ta páteř... So that's the power of God coming on the lower spine. That's the power of God on the lower spine. Boží moc jde do vaší páteře. Amen. Put your hand on the lower spine. Dejte si ruku na tu spodní část páteře. Dejte si tam ruku. Už je tam. Yeah, it is. That's the power of God going through your spine. Do you believe that Jesus Christ will do this? Věříte, že vás Pán Ježíš Kristus uzdraví? Amen. Yes. Ano. Boží So I'm seeing a disc in the lower spine that was damaged. Já vidím plotenku v té oblasti spodní, který je poškozená, ta plotenka. Ano, já to vím. Yes, it's true. So that's the power of God on the disc. Teď je boží moc na té plotence. Power of God going down her back, down her legs. A jde z části vašich zad i do nohou. Boží moc. Ano. Yes. Do you feel that? Cítíte to? Jo, cítím takový teplíčko a je to moc příjemný a není to vůbec nápadný. Yes, I feel soft warm. It's pleasant. Okay, you can get up now and demonstrate your healing. Tak zkuste teď demonstrovat, ukázat vaše uzdravení. My vidíme, super. We can see it, okay. Wow. Hallelujah. Hallelujah. Tak... Haleluja, Pane Ježíši, děkuju. A budu moc uklízet. My musíme skončit za chvilku kvůli práci. Já musím uklidit celý apartmán. Come and sit down. Come and sit down. Posaďte se, Marie, prosím. Požehnejte nám, tady mám 2 sestry. She is healed. She needs to go and clean building. My spine was damaged, and Lord Jesus put me something new into my spine. So, what was wrong with your spine? Co bylo špatně s vaší páteří? No to já jsem nevěděla přesně, co to je, ale vím, že jsem nemohla chodit. Ani se psem na procházku. I couldn't walk. Even with dog, I couldn't walk outside. So you're in the house all the time? It was like this. Chodila jsem velmi těžce v to období, protože jsem předtím měla... Já jsem měla předtím zlomenou nohu a pak jsem asi 3krát upadla doma, víš, až jsem na ní nesměla šlápnout, tak asi tam se to stalo. Yeah, my leg was broken before and I fell down and then I hurt even my spine. How long had you been like this? You couldn't walk? A jak dlouho jste takhle byla, že jste nemohla chodit? No asi tak 4 roku. 4 months. And did you come to a meeting? 3 years it was Czech online meeting. Bratře, ty jsi tam byl, ty jsi se za mě modlil. You prayed for her. And what did you feel happen? Co jste cítila, že se when we prayed for you? Při té modlitbě, co jste já jsem věřila, že mě Pán uzdravil, tečka. A ještě jste řekl, believed that Lord healed me. Okay. A ještě jste řekl, že to jde i do nohou. Mě asi 20 let bolelo tady koleno ze strany a to přestalo bolet a nastěhovalo se mi to ale do kyčle, ale já prostě věřím, že Pán Ježíš... My knee was hurting maybe 20 years, and during the prayer you said power of God is flowing into my knees, into your knees, and from that moment there's no pain. Power of God going down her back, down her legs. A jde z části vašich zad i do nohou. Boží moc. Ano. Yes. Ne, to koleno mě vůbec nebolí. After 20 years of pain, no more pain. Someone give Jesus a clap. Někdo zatleskejme Ježíši. So after prayer, what happened? Po té modlitbě, co se stalo? Měla jsem radost. I had joy. A šla jsem pracovat jako pokojská. To dělám dodnes. I went to work as a cleaning in the hotel. Wow. Ne hotel, my máme apartment. In apartment, sorry. So after prayer, you went out and you could do some cleaning. Jo. Po modlitbě šla prostě ven a mohla uklízet. Amen. So it's been how many years now? 3 years?
Jsou 3 roky už od té modlitby? Ano, 3 roky. Yes. That's a miracle. To je zázrak. Je, já to vím. Yes, I know. And what's it like now being healed and having your life? Jaké to je být uzdravená a mít vlastně svůj život zpátky? Je to úžasné. A It's počítám awesome. s tím i do budoucna, protože člověk přibývají mu roky, tak občas se něco vyvrbí, ne? Já s tím počítám, že mi Pán Ježíš zase všechno dá, protože It's awesome and I count with this to the future days because when the years is increasing, I trust the Lord that I'm healed. Who healed you? What's Kdo his vás name? uzdravil? Ježíš, můj Pán. Jesus, my Lord. Praise God. Chvála Bohu.